backstage natáčení první české surfařské reality show. Co se povedlo, kdo se opil a co kdo vyvedl. Tohle je Martin a Lukáš, týpci, kterým jsme zaplatili letenky na Fuerteventuru jenom proto, aby nám natočili tenhle vlogísek. Takže ahoj, vítáme vás. Já jsem Lukáš. Já jsem Martin. Právě jsme přistáli. Tady teda sakra krásně. Co vás čeká, co vás jmenuje, se dozvíte za malou chvíli právě teď. Musím tam stejně vlíst, vole. Ahoj, zdravím vás z dalšího dne. Čau. Počasí super, skvěle jsme se vyspali, vypadá to top. A právě za nás asi byli první. Nacházíme se na pláži, je asi 5 odpoledne, už nám pomaličku slunce zapadá. Dopoledne byla první challenge, kdy vlastně jeden tým, který prohrál, tak musel sbírat odpadky na pláži, což je vlastně super, takže on to možná ve finále vyhrál trošku. A druhý tým se šel procházet po dunách, což bylo taky super, teda musím říct. A na konci dne vlastně bude čekat surfování, kde vlastně uvidíme, kdo má jaký skills a tak. Kdy vlastně poprvé vůbec se ukáže, jak to vlastně má, že na těch dunách umě. Takže jsme sami zvědaví a no, podívejte se sami na to. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte nás sledovat. Dejte nám like. Ahoj!